Čau lidi, tady Kikáč. Zase jsem v pátek přijel z Ameriky a neměl jsem tam až tolik toho, co na práci, protože přítelkyně byla pořád ve worku, takže jsem měl dost času na hraní. Já jsem předtím až tolik nehrál, ale ta nová Kamigawa mě fakt strašně chytla, takže jsem odehrál strašně moc draftu, hrozně mě to baví, ještě mi pořád přijde, že tam je spoustu věcí, které jsem neobjevil. A no, řekl jsem si, že si dneska pinknu a proč se u toho nenatočit. Já jsem předtím udělal nějaký videa v angličtině, takže pro mě je jako nezvyk mluvit česky. Tak já doufám, že to zvládnu. Pokud se vám video bude líbit a máte třeba doma nějaký karty, které byste chtěli prodat, můžu to být klidně komony, účka, tokeny, jakýkoliv ferrera, který třeba nemají výkup, cokoliv. Tím nechci říct, že nekupuji drahý karty, jo. Samozřejmě pokud máte nějakou sbírku dražší karet, tak to klidně vezmu taky, tak mi dejte vědět. Já to koupím. Pokud nechcete prodat karty a chcete koupit karty, tak navštivte můj Card Market account. Link bude v description tohohle videa. A třeba si udějte objednávku nebo něco, hrozně by mi to pomohlo. A dejte mi vědět, jestli se vám to video líbilo. Pokud jo, tak můžu udělat příště další třeba. Nejvíc success jsem měl s červenou. Může to být Boros, Red Black, se samýma levnýma kartama. Třeba takový ten 1-1 konstrukt, co dostává counter na sebe, tak to berou fakt jako docela dost vysoko v té červený, protože to spouští modified karty, můžete to obětovat, dát na něco counter, je to levný artefakt a tak dále. Prostě dlouho mi trvalo, než jsem se to naučil správně draftovat, asi to ještě pořád úplně jako nemám na 100% jasný, co mám přes co brát a tak dále, ale jako s tou červenou jsem vyhrával fakt dost. Tak uvidíme, no, pak třeba se dají draftovat i pětibarevný balíčky, máte tam ten zaběmaný artefakt, co hledá zemi a tak. Tyjo, jsem mluvil o PCčku a o červeném agru a otevřel jsem bílý rero. Problém s touhle kartou samozřejmě je, že stojí 4 bílý, stejně jako v těch jiných barvách, že jo, máte tady ty efekty vždycky za 4 v tom malkostu, takže jako dost těžký to zakástit, ale ten efekt je silný, tohle je možná nejsilnější z nich. Možná na nějakou zapomínám, ale tohle je fakt brutální, když se vám to povede, vrátíte prostě potvoru. Když nic jiného nemáte, tak si prostě dáte velkou potvoru do hory, ale když máte něco ve hře, tak si prostě posílíte potvory tak, jak potřebujete. Hodně mi to připomíná na zeleného výhralka. A ta karta je fakt silná, no, takže myslím si, že si ji vezmu. Ale je možný, že správný pick je třeba Voltaic Search nebo tady ten Chef. Dál mám rád třeba tady toho Companiona, to je dobrá karta. Prostě hlavně enchantment, co lízne kartu, který vám spouští ostatní karty. Tohle je fakt hrozně brutální, jako je možný, že mám vzít tady to. To docela se přemlouvám na to, abych to vzal, když jedním tak jako přemýšlím. Ne, vezmu si Rero, aby jsme ho vyzkoušeli, ale ten černý one drop je fakt strašně dobrý. Je to enchantment za manu, je tam spousta karty, který jsou dobrý obětovat a fakt to funguje dobře ze všim, no. Třeba je tam ta 1-4 za 3, co když něco umře, tak udělá artefakt, takže můžete obětovat potvoru, udělat si artefakt, pak obětovat ten artefakt a tak dále, no. Tak co máme tady? Tady je dobrý černý zabíjení. Není to až tak brutální, jak jsem se začátku myslel, protože lidi hrajou strašně moc levných bytostí, není tam až tak dobrých cílů, může vám to v reakci nějak zabít a vyslečit vás. A tak, ale na druhou stranu dávám vám to counter na bytost, takže to funguje z modify, to enchantment, můžete to najít tím Shrine Stewardem za 5 man, co hledá auru. Takže jako je to určitě pořád dobrá karta. Pak je tady Network Disruptor a tady to. No jako vzhledem tomu, že mám kartu přes 4 bílý, tak se mi úplně nechce brát tohle. Je možný, že mám vzít tohle, ale já jako UVčko až tolikrát nemám, myslím si, že BVčko je lepší. Navíc v tom UVčku ten Disruptor není až tak důležitý jako v nějakých třeba těch ninjutsu dekách, takže si vezmu spíš tohle, BVčko mám docela rád. Uvidíme, co tam bude dál. No jsem docela rád, že jsem si ho nevzal, toho Disruptora. Že tady nejsou žádný moc dobrý modrý karty. Samozřejmě tohle je hratelný, ale není to podle mě vysoký pick. Těch drahých karet dobrých, co se dají hrát, je tam fakt hodně a nepotřebujete brát vysoko. A nejlepší karta v boosteru je asi tohle. A pořád si to jako můžu vzít, no. Ale zároveň je tady Spirit Companion, který v tom BVčku je strašně důležitý. Je to prostě hlavně enchantment, který vám spouští všechny jiné karty v tom BVčku. Je hodně karet, jako například tady ten Kamik, který to zajímá. Že máte enchantment a artefakt ve hře a fakt se bojím, že když ho nevezmu a vezmu si tady to zelený, tak mi pak bude chybět. Nějakou tří barvu se mi moc hrát nechce tady s tím.
Asi si vezmu tohle. To doufám, že mi to nevytrestá, no, tak uvidíme, no. OK, jsem rád, že jsem to udělal, mám tady... Vypadá to, že klikujete Open, což je dost lucky, samozřejmě jsem to nemohl předpokládat, bylo to ještě moc brzo. A tady ta karta je samozřejmě strašně silná. Za dvě many něco zabijete, můžete zabít i artefakt nebo enchantment, dáte si 2-2 do hry, což je fakt strašně silný efekt. Pokud k tomu máte enchantment a artefakt, jak jsem řekl, BVčko, takových karet má hodně, takže si tady to určitě vezmu. Tohle je taky dobrá karta. I sama o sobě dost často může prostě přijít do hry, něco zabije, je to 2-1, pak se za něco vymění, můžete to najít už Shrine Stewardem a někdy máte prostě dvě Shrine a je to brutální. Takže za to bych byl určitě taky happy, ale vezmu si to zabíjení, jo. Když si nejste jistý, tak je taky lepší vzít levnější kartu. No. Kdybych si vzal ten zelený one drop, tak bych si tady mohl vzít Naturalista, který je strašně brutální, samozřejmě stejně mám všechny artefakty, můžete ho posílit různýma kartama, jako je třeba tohle, pak máte velkou lifeinvitost. A nebo kdybych si vzal toho Fairy Miscreanta, tak bych mohl vzít... Pořád si to asi můžu vzít vlastně, co? Mám jenom jednu černou kartu. Je to artefakt pro tohle. Jako nic moc jiného tady stejně není, takže si vezmu tohle a uvidíme. Je stejně možný, že tady je lepší karta než tohle, takže... Jsem asi docela happy s tím pickem. No, teďka už si ho asi vezmu. Já si nemyslím, že ten Disruptor je až tak dobrý v Blue Whiteu jako třeba v Blue Blacku, protože tam máte třeba spoustu crew karet, který chcete, jako vehiklu, který chcete hrát, který mají třeba crew 2 nebo 3 a tady to má samozřejmě jeden power, ale pořád je to silná karta. Je to levný artefakt, který funguje tady s tím. A možná naberu nějaký ninjutsu, určitě si to vezmu, nechci brát tady drahý zabíjení, to asi dostanu později, a i když ne, tak si nemyslím, že je to nějak extra důležité tady to mít, takže si vezmu tohle. Tak vypadá to, že jsme v UVčku teda. To je ta karta, na první pohled jsem si nemyslel, že je to až tak dobrý, ale ve skutečnosti je úplně brutální. Nejenom, když potřebujete prostě potvory, s kterýma kruovat, tak si uděláte 2 tokeny, nebo když prostě soupeř útočí 2-1 nebo něco. Ale dost často je to prostě za 3 many třeba +7/+7 a vyhraje vám tu hru, takže to určitě beru. Tak tady máme decision point mezi tady tím a tady tím. Už mám jednu auru, dost dobrou auru. Navíc asi nebude problém nabrat nějaký to 4-manový zabíjení později, si myslím. A tady tu kartu mám fakt jako docela dost rád. No, jako máme už jeden 5 drop, což to dělá malinko horší, ale myslím si, že je to silnější než tohle. A taky si myslím, že tady to naberu později, když budu chtít. Takže si to si vezmu tady Shrine Stewarda. Tu 6-6 hrávám v Blue Whiteu docela rád. Protože prostě máte třeba tohle, můžete to jednoduše nějak kruovat a prostě je to za 4 many 6-6, ale nevím, jestli se radši nevezmu 2 drop. Tady to není nějak moc dobrý, ale je to 2 dropový enchantment, no. Kdyby to byl pozdější pick, tak já si vezmu asi tohle, ale tím, že si vezmu tohle, tak trochu hraju kolem toho, že budu mít smůlu, nenaberu žádný 2 dropy a můj veliček bude awkward, budu mít spoustu drahých karet, takže si radši vezmu levnější kartu a uvidím později. Tady si ho můžu vzít. Ta 2-3 lifelink není špatná, když ji můžete nějak posílit a je to enchantment. Ale tohle taky není špatný, no, nevím co je lepší. Asi se zase vezmu levnější kartu. Já si myslím, že tady to mi stejně přijde později. To tedy obecně, pokud nahrajete Blue White, tak to nikdo moc nechce, tu kartu mi přijde. Občas Blue Redu se to dá hrát taky. Kolik mám enchantmentů? Asi ne dost, abych za tohle. Tady to mám dost rád, to je prostě dost často 2-1. Můžu posílit tu lifelinkovou bytost. Jako je možný, že když nenaberu žádný dvojdropy, tak toho Kitsuneho budu hrát. S těma vehiklama to nějak trochu funguje. Ale není to úplně karta, z který bych byl obecně nadšený. Kdyby jsem otevřel nějaký černý rero, tak pořád můžu, nebo nějaký, já nevím, rero v jiný barvě, tak ještě pořád nemusím hrát modrou. Ale samozřejmě proto máme vysokou preferenci. I spousta těch bílých karet funguje líp v Blue Whiteu, protože jsme je brali s tím, že hrajeme Blue White, jako například tohle. Takže to není jenom o těch třech modrých kartách. Nejlepší karta v boostru je Gloomshrieker, ale toho samozřejmě hrát nebudem. To je hrozně brutální, můžete si to třeba vracet tou 4-3, co vrací enchantment. Tak nějak to jako loopovat.
Dává to úplně insane late game, je to prostě strašně dobrá karta, ale my si asi vezmeme tady vracečáka. Ani si nejsem jistý, co mezi tím zabíjením a vracečákem lepší, vracečák je asi lepší a my stejně nechceme být spíš modrý než černý, takže beru tohle. První ninjutsu karta tady pro tohohle týpečka, tohle nic nedělá, ne? Prostě ve bojka. Nic moc tady není, další vraceč. Myslím si, že určitě je lepší než tohle, takže se ho prostě beru. Blowbite dost často nemá až tolik zabíjení, takže je fajn něco takového. Velký double strike bych určitě hrál, je to fajn bytost, ale myslím si, že s těma 3 dropama mít problém úplně nebudu, takže si asi spíš vezmu tohle. A víc je to artefakt, což potřebuji pro tohle. A už máme dvě ninjutsu karty, takže asi docela slep pick. Tohle je fakt dobrý, ale zelenou nehrajem. No, tady si můžu vzít ještě šestku. Jak jsem říkal, neměl jsem úplně strach, že by později nepřišla, ale tady nic v tom boosteru, co bychom úplně chtěli hrát, není. Myslím si, že stejně přijde později, ale třeba tam bude nějaká jiná lepší karta pro nás a jednou to asi hrát chcem, už máme tohleto. Takže si to asi vezmu. Tady ta intervention, to nemám až tak úplně moc rád. Většinou chcete mít spíš balíček, který tak nějak dělá něco svýho. Jo, že máte prostě crew karty, nebo karty, co chtějí mít artefakt a enchantment ve hře, takže nechcete mít úplně karty, které nejsou nic z toho. Protože pak si víznu tohle a jenom jeden enchantment a pak třeba tady to nebude až tak dobrý. Ale nic to jiného v tom boostu není, když nebudu mít plebe, nebo nenaberu žádný jiný další zabíjení, tak je to samozřejmě fajn karta, kterou můžete hrát, takže si to prostě vezmu. Tady máme pick mezi outem a lízací zemí. Ta lízací zemi mám fakt strašně rád. Mít artefakt nebo enchantment ve hře není moc problém a prostě ve gameu na jednom místo toho, abyste měli zemi ve hře, tak máte obě karty navíc, což je strašně silný. Ale problém je v tom, že já hraju balíček s Invoke Justice, která stojí 4 bílý, což to dělá o dost horší. A ten out mám fakt rád. V tom Blue White je to samozřejmě horší, než nějakým třeba zeleným balíčku, s kterým můžete do toho rampit, ale myslím si, že ta karta je pořád jako silná a asi ji chci mít. Takže si ji vezmu. Tady máme účkový vehikl. Musím se dát bacha, aby těch vehiklů neměl až tak moc, samozřejmě když jich máte moc a nelízete si tomu žádný potvory, tak to může být smutný, ale už mám tady to, co dělá tři tokeny, tohle mi dělá tokeny. Tady mám další kartu, co je dobrá s vehiklama, takže asi to bude v pohodě. 3 je takový, 4 asi maximálně, ale ideálně bych chtěl hrát 3. Tady to taky jako jsem zjistil, že je docela dobrý minul, když jsem hrál. Tohle vypadá jako taková whatever, nenápadná karta. Ale myslím si, že je to asi docela dobrý. Má to 3 power, když chcete, takže to může krovovat všechny vehikly. Když si chcete posílit něco jiného, jako třeba lítačku, tak můžete dávat country na ty vehikly jako takový, takže třeba soupeř má 4-4, tak můžete posílit tohle a útočit, přijme to docela fajn. Druhý booster, 9. pick a už máme 19 plebů. Docela bych chtěl nabrat nějakou zemi. Je možný, že tam byl nějaký pick, kde jsem tu zemi měl, pokud tam nějaká byla. Myslím si, že tam byla taková ta, že když přijde, jak si vyberete barvu, měl jsem ji možná brát trochu vejš. Kvůli tomu Invoke Justice. Aby jsme to byli schopni zahrát, no, bych ideálně chtěl mít tak aspoň dva, ale vidíme. Nemám až tolik modrých karet, takže když jako naberu jeden dual, tak by to mohlo být v pohodě. I tak, uvidíme. Tady to si dám vezmu. Není to nic insane, ale můžete to ninjutsu tady jim dát za 4, občas to třeba něčím posílíte. Prostě jako dobrá karta, no. Nic. Je to podle mě horší, než to vypadá na první pohled. Vypadá to podle mě fakt dobře. No, mně to tak přijde, že by to tak možná mohlo vypadat. Takže až tak dobrý to není, ale jako pořád je to dobrá karta. Ideálně, no, kdybych nabral nějakou takovýto mečíkl za 2 many enchantment. No kartu co 4 bílý a co 4 modrý hrát určitě nebudu. Takže otázka, co si vezmu místo toho. Asi toho mechanika. Ono to vypadá horší než to je, protože spoustu těch vehiklů mají stejně crew 2, takže to, že to crew je i vehikly za víc, není až tak relevantní. Mám tady toho Sentinela, který to samozřejmě funguje, ale v praxi to většinou nehraje až tolik roli, ale je to pořád za manu 2-1 artefakt.
Už máme druhého Sentinela v sejdu, takže je možný, že budou hrát dvě karty, které jsou s tím dobrý. Mám už jako hodně plebu, takže si myslím, že se to nestane. Ale stejně moc nevím, co jiného bych si vzal. Všechny ty ostatní karty jsou takový replaceable. A vezmu si tohle. Tak, co máme tady? Musím si další out. Ale dva six dropy úplně až to vyhrát nechci. Bohužel v tom boostu nic moc jiného není, ale out je silná karta, když si cíno nenaberu, tak si ji můžu zahrát, uvidíme. Třeba naberu nějaký ten artefakt za tři many, co dává manu a budu mít nějakou rampu a pak to třeba můžu hrát, uvidíme. Tohle je dost silný, já nemám až tolik artefaktů, mám tady jeden, dva, čtyři, pět. Možná ještě nějaký naberu. A ono stačí, jo, počkejte, tohle je taky artefakt. No i tak, jako za pět mám tři, čtyři vítačka. Není špatný a stačí vám jeden artefakt, aby už to bylo brutální, takže si to prostě vezmu. Mimochodem mám zatím jenom jeden cíl tady na to, takže když nenaberu další, tak to dost možná nebudu hrát. Speaking of, můžu si ho tady vzít, pokud chci, ale mám tady další jiný dobrý možnosti. Tohle mimochodem se dá taky najít tím stewardem. Otázka je ale, jestli nechci vzít tady to, protože mám už čtyři one dropy. A nemám až tolik levných karet, má to power 3, takže to může provovat tohle. A když je hitnete na play ve druhém kole s tímhle, tak je to často game over, no, takže si asi spíš vezmu tohle. Snapuju, asi nemusím vysvětlovat. Zatím tady to katnu, uvidíme, co se stane. Nic tady z těch karet nechci hrát. A mimochodem hrajeme best of one, takže karty dostaneme budou nejsou relevantní. Tady to by třeba byla dobrá sideovka na nějaký pomalejší matchup, ale vzhledem k tomu, že hrajeme best of one, tak to nehraje úplně roli. Tady ten out vám může připadat, že jako tam úplně nepatří do toho balíčku, že by ten balíček možná vypadal líp, kdyby to bylo jako nějak takhle nebo něco. Ale ten efekt je fakt hrozně silný a pak hrajete nějakou trochu delší, vyrovnanější hru a jste fakt rádi, že to máte, no. Samozřejmě, když naberu nějaký jiný brutální karty a budu moct mít nějaký balíček s 16 zeměma, co fakt jako nepotřebuje 6 drop, aby neměl smůlu, tak to hrát nebudu, ale uvidíme, jestli se tam dostaneme. Tady to samozřejmě snapu. Nic relevantního. Tohle už dvakrát mám, takže to brát nemusím. Můžu si možná vzít tady ten dvojdrop, no. Nadšenej z něj úplně nejsem. Ale asi v pohodě. Že by katnul tohle, hrál 16 zemí, je možný, že můžu prostě katnout i tohle. Hrá to víc do tláčku, co? Juzán by mě pochválil určitě. Jo, 15 zemí, to nevím, jestli úplně je balíček na 15 zemí, ale je možný, že jo. Já si myslím, že v tom Best of One vám to vybere ze dvou hand, takže si můžete dovolit hrát o trochu méně zemí z tohohle důvodu. Vtipný, že jsem to first picknul, protože nebudu hrát, takže hraju bílo. Tohle asi jednou hrát chci, když mám dvakrát board to drive, to může udělat nějaký swing prostě v té hře velký. Já mám vlastně pět vehiklů, co? Tak to bych měl asi katnout jeden vehikl. Tohle je asi lepší než tohle. Tak je možný, že nemusím hrát tohle, ale jestli, když budu hrát pět vehiklů, tak se mi prostě může stávat, že se líznu moc vehiklů a nebudu tam mít moc čím kruovat. Takhle je to asi OK. Na tohohle týpka mám dost artefaktů, to chci hrát určitě. Ten Suidad mi přijde taky dobrý, nemám moc úplně triku a mám spoustu hodných bytostí, s kterými je to dobrý, jako tady s těma týpkama třeba. Ale ta karta není úplně ideální, není to nějak moc silný, nechce se mi to až tolik hrát, ale prostě potřebuju dvojdropy. Takže si myslím, že je to OK. Je to levná bytost tady do tohohle, je to enchantment tady do tohohle. Jo, tady tohle vlastně nemusím hrát, co?
Kolik mám potvor? 15. 15, takže 17. Ono, tady to mimochodem dělá taky potvory, který ho můžete kurovat, takže je to asi v pohodě, to možná hrát. Prostě katnu tohle. A jdem prostě blue white vehicle to. Je možný, že ten eel je lepší než ten mentor. Ale myslím si, že ne, až tohle artefaktu nemám. Tohle mi může posílit tohle, díky čemu zautočím ve třetím kole, což může být dost relevantní. A můžeme to posílit ty random lítačky a tak, tohle asi pohodě karta, takže to zkusím takhle. Co s tím je to? Nic, asi restartuju arenu. Toto se omlouvám. Asi to znamená, že ten balíček bude muset postavit znova, ale jestli to půjde, tak jsem s tím v pohodě. Nevím, jak moc ten deck je dobrý, no. Teďka nedávno jsem měl nějaký blue white a dal jsem si s tím 7-2. Ale ten byl takový víc těžkotonážnější, hrál jsem ten out a tak podobně. A je možný, že během her zjistíme, že prostě chcem být víc těžkotonážní a hrát prostě to rare, ten out a tak dále. Ale jestli si nejdřív vyzkoušet tady ten jako low to the ground ty blue white, to ještě jsem ho neměl, tak si to vyzkouším, je možný, že zjistím, že to je napred. A když to během těch her změníme, no. OK. Pohodička. Tak jdem rozjet nějaký lidi. Už nám připadá divný, že jsem katnul to zadovolený D4 damage, to vypadá jako dobrá karta, ale prostě hrou vehicle deck. Myslím si, že ty hry, co prohraju, budou ty hry, kde mám ve hře dva vehicle, nemám žádnou potvoru, který mám to kruvovat nebo tak, takže radši s ten balíček udělám stabilnější, že fakt bude fungovat každou hru a tak. Takže radši budu mít balíčku prostě potvoru, než tamto, si myslím. No. Nic extra, máme do one dropy a 3 drop jsem na play, takže musím samozřejmě nechat, ale bohužel nemám od Romanu. A je tam spousta karet, který nás můžou nějak vysvačit, no. Pokud teďka soupeř dá svůj vlastní one drop, tak to moc dobrý nebude. I když vlastně to můžu vyměnit a pak se tady vrátit, tak to asi není tak špatný, uvidíme, co se stane, no. Červená, to vidím nerad. A je to tady. Asi to nechci vyměnit, bo mi dá za jedna, já mu dám za dva, můžu to vyměnit příští kolo. Samozřejmě já se bojím trochu toho, že pak té výměně nedojde a já se pak tady nebudu mít co vrátit. Ale když takhle zautočím jedný kolo, tak to asi bude chtít měnit i později, bych řekl. Tak mi přijde nesmysl nevyměnit jeden damage za dva, no. Jsem nechtěl úplně vidět. Co plánuješ, chlapče, co plánuješ? To jak to zautočit za dva, nechá se dát za čtyři zase? No teďka už to asi chci vyměnit, jo, protože fakt chci mít potvoru, kterou se tady vrátím, takže to asi bloknu, no. Bojím se, že by to k tomu potom nedošlo a tady to pak bude horší, prostě. Tohle asi nevymění, ne, nikdy. Jestli jo, tak je to napadet, ale myslím si, že to nebude měnit. Jeho potvora je prostě hodně lepší než ta moje. Jsem si líznul tři páně další, chápete to? Když se začít líznout na modrý karty, nebo prostě cokoliv, páně úplně to nejhorší, co jsem si mohl líznout a líznout se tři za sebou. Chápete, jako mám neuvěřitelnou smůlu. No, tuto hru asi nevyhrám úplně.
Problém je, že když si líznu modrou, tyjo, tak potom nemám dost modrý na to, abych si mohl kopírovat artefakty, co si líznu. A soupeř má 5 karet, no, teď 4, takže si myslím, že tady dva jedničky to úplně nezvládnou, ale jako zdávat to zatím nebudu. OK. Tyhle týpek útočí, takhle ty vole. Pojď, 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 něco! Jsme v kopru. To už fakt něco by se muselo stát, aby jsme vyhráli. Yep. Myslím, že ten keep byl v pohodě, jako samozřejmě, když bych věděl, že si líznu tři pláně, tak bych to nekýpnul. Ale kdyby tam byly bílý spely, nebo prostě ostrovy, nebo něco, kromě něco jiného než tři pláně, tak si myslím, že bych byl fakt v pohodě a na play mu legendám dát ruku, kde mám prostě dva madropy a tří drop. Je prostě nesmysl, takže... Samozřejmě tohle byla jedna z těch her, kde kdybych ten v tom balíčku měl to pětimanový rare a ten out třeba a tak a měl bych to na ruce místo třeba tý šestky, co jsem teďka líznul, tak bych možná jako vyhrál. Takže to je něco, co jsem mohl udělat jinak. Ale jak jsem říkal, chci si vyzkoušet to mít takhle víc do tláčku, prostě víc stabilní a tak, a když to prostě nepůjde, tak to pak změníme. No, teď zase nemám žádnou bílou. Ale nechám si to. OK, tam je bílá. No, teoreticky mám 1, 2, 3, 4. Tak uvidíme, jestli to bude stačit. Tak já to fakt nemám rád, no, takže je možný, že kdybych to hrál víc těžkotonážní, tak bych to neměl takovýhle krepy a bylo by to lepší, těžko říct. Uvidíme, jak to půjde. Je blbý, že nemám takový ten tříjmanový artefakt, ten mám fakt rád, takový ten, co lootuje. Ten by udělal hraní toho balíčku s tím fightdropem, si kterým bylo dost jednodušší. Ale bohužel ho nemám. Tak, no platu na něco. Super hraje green white, takže ta šance, že má zabíjení, není až tak vysoká. Alternativně můžu dělat do tokeny, ale to mi nepřijde až tak dobrý. Ty tokeny by byly fajn, že můžou provovat tohle, I guess. Ale soupeř pravděpodobně zahraje nějakou bytost, která je prostě bude blokovat. Asi to prostě naplatuju. Obecně je to podle mě silnější efekt, než udělat dva tokeny. Takže... Dělám tam to samozřejmě, výhoda té karty je, že vám dává versatilitu, takže když prostě potřebujete něco čím kruovat, tak můžete udělat ty tokeny. Ale obecně Magicově silnější efekt je prostě posílit se tady tu lítačku, než udělat dva nějaké random tokeny, takže to je posilování i vehiklama, takže to zahraju předu tokem. Soupeř to může oživit, takže tady tím samozřejmě nejedu, to je jasný. Soupeř neměl spacák, Moniko, a zelený jenom fajtění, který to zatím nezabíjí, takže bych možná mohl být v pohodě. OK, to zatím nic nedělá. Soupeř má dvě šrajny, což je trochu nebezpečný, takže když nám to rozlepí, tak by to mohlo být nepříjemný, ale zatím jsme v pohodě. Co dělá dva tokeny? Co já tady zahraju tohle a tohle, tak ho ještě nezabijím, co? No nic, no, tak dám dvě potvory a doufám, že nic nemá. Jednoduchý příběh.
Tak to kámo, co máš? Kdyby měl zabíjení, tak by to zabil už předtím, ne? Takže... Tady jste aspoň viděli sílu té tří manový karty, prostě jsem ji dal na jednu vítačku a stačilo to. Za tři manový potřebu zpět není špatný. Začíná si myslet, že ta těžkotrnážní verze by byla lepší, ale dám tomu ještě šanci. To mi opravdu dělám dost často a je to možná nějaká rada, nějakým způsobem testovat nebo zlepšovat se v Magicu. Je prostě zkoušet věci. Když jste na něčem přesvědčený a prostě to uděláte vždycky stejně, tak nezjistíte, jestli ta třeba jedna alternativa je lepší nebo tak. Takže já třeba, kdybych byl na turnaji, tak bych pravděpodobně hrál to Rero, protože prostě vím, že je silný a tak. Ale teďka hraju jen tak a chci si prostě vyzkoušet, jestli jiný třeba typ strategie nevyhrává častěji a tak. A prostě z těch her tak nějak jakoby poznám, dostanu nějaký feel, jaký to je. Třeba si i představu, kdybych si místo tý... Jo, že třeba jsem si rozhodoval, jestli budu hrát tyhle dvě karty nebo tyhle dvě, tak si během té hry líznu, tak si představuji, jaký by to bylo, kdybych si líznul tu jinou a tak podobně a tím prostě zjišťuju to, co tak nějak funguje, no. Máme obě barvy, docela i rozumnou křivku, takže samozřejmě nechávám. Vidro by se hodil, ale nemůžete mít vždycky vše. Tyhle dvě potvory samozřejmě rád vyměním, ta jeho je mnohem lepší než ta moje, takže útočím. Výměna, to by bylo dobrý. Jsem spokojen. Ono možná má balíček, kterým to není až tak dobrý. A prostě nechce dostávat za dva, dává to smysl, ale rozhodně jsem s tou výměnou spokojený. To jsem čekal, že něco bude mít. Ale samozřejmě to musím zahrát, no. Jako zahrát to Disruptura mi tam nepřišlo, že dává úplně smysl. Kdyby nic neměl, tak je to mnohem lepší. Tady si můžu double spellovat někdy nebo tak, takže určitě mi to přišlo v pohodě. Můžu mu to vrátit, ale ta dvojka jako nic moc pro mě neudělá. On to prostě zahraje znova a nikam jsem se moc nedostal a v podstatě jsem vypletoval ten efekt. Takže já si zahraju vše šestku a spíš budu tlačit příští kolo, no. To mi přijde o dost lepší. Tady ta karta na první pohled vypadá, že je dobrá, ale podle mě až tak moc dobrá není. Ve druhém kole je to celkem fajn, může vás to nějak setupnout, dostanete to Godlife First Strike docela rychle, ale problém je, že prostě v legii musíte líznete a nic to nedělá, musíte čekat dvě nebo tři kola, než to něco udělat. Prostě dáte si Scry, což je jako OK, pak si třeba dva, to neudělá nic a pak dostanete Godlife First Strike. A nepřijde mi to moc dobrý, no. Problém s tím, když zahraju tohle, je, že si pak vyplýtvám dva efekty, díky kterým můžu útočit. Když tady zahraju tady ty dva, tak... Když vlastně to nedává moc smysl, co říkám, co? Jako určitě si myslím, že tím chci útočit, takže musím buď zahrát tady ty dva, nebo tady ty dva. A když to znovu zahraje, tak je to asi v pohodě, navíc ta jedna jednička mu dává za jedna. Takže asi jako OK to mít ve hře. Samozřejmě může být trochu vytrstaný, když si lízne nějaký jednomanový artefakt, že si lízne kartu navíc. Ale tak to mi to přijde dobrý, pokud na tohle nic nemá, ani nevím, co by mohl mít, tak dostane teďka za 6, když to zahraje znova, tak dostane znova za 7 vlastně. Což je docela dobrý spot pro mě, takže tak mi to asi přijde nejlepší. No jak vidíte, tady to je opět slabý. Já jsem jako viděl, že ta karta je slabá, jenom jsem prostě potřeboval nějaký dvojdropy, no. Ale teďka si jako říkám, kdybych měl na ruce out nebo něco, že by to bylo někde úplně jiné. Takže si myslím, že tady po týře to změním, ale jsem rád, že jsem to viděl.
To není špatný. Zatím to nepotřebuji úplně na nic hrát, a navíc by to mohl obětovat a líznout si, to by nebylo úplně dobrý. Nechám si to zemi na ruce, protože bych mohl dostat beatlem. To je ta jedna jednička, co zahazuje kartu. Takže zatím to udělám asi takhle. No vlastně asi tohle blokne a obětuje to a pak můžu tohle zahrát potenciálně. To pak zvážím. Ale možná je lepší si to nechat na tu 3-4, no, protože pak můžu zabít tu 3-4, nějak to nakruvovat a je těma jinýma potvorama potenciálně. Tady to až tak scary není. On se teďka vlastně dá do dva frustrace, takže ty potvory stejně nebudou útočit. Možná je lepší se toho zbavit, aby to pak později nebylo nepříjemný. To problém je, že když to nechám, tak on pak možná bude mít vždycky many a už to nebude tak dobrý. No asi mu to prostě zabiju. Ještě bych mu zabil vlastně tohle, co? Na 3-4. Jestli jsi nějaké vrateče nebo něco, tak bude prostě lepší, jsem vrátil zabil tohle. Tohle mi blokuje celý board, jo, asi lepší zabít tohle, když se tím nepřemýšlím. Mám na stole 2-2, 2-1, 2-2, soupeři bych dal 2-2 first strike, tak to mi nepřijde úplně dobrý. Zabít 3-4 je možná lepší než 2-2, ale my nevíme, co on úplně přesně zahraje. 3-4 pro ně není až tak silná play, protože tady jezdím za 6. A navíc to, že to udělám teď, znamená, že když si jíznu vraceče, nebo dalšího disruptora nebo něco, tak mám další potvoru ve hře, která může útočit, takže mi přijde lepší to udělat teď. To není vůbec špatné. Můj první instinkt bylo dát counter sem, protože pak to může jít tady do toho, ale pak stejně, víš, vlastně můžu nakruvat tady tím a tady tím, no, to možná není špatný. Další možnost je dát prostě counter tady na to a kruvat takhle. A to pak tady může vyměnit. To mi asi přijde lepší dát counter sem a mít prostě o jednoho dobrýho útočníka navíc. Dám víc damage. Naší možností to bylo dát na tu lítačku, protože když mi tohle třeba nějak zabije a pak bude mít tu 3-4, která mi blokuje board, tak by bylo lepší mi dobrat lítačku. Ale celkově mi přijde, že tady to je asi ty pičo. No, možná mi to vytrstá, dobrat lítačka by se teďka hodila, to jo. Tyhle, proč neboknu to do dvojku radši? Já to mám first track, aha. No. Teď by byla dva lítačka dobrá docela, jo. Možná jsem se na tím měl víc zamyslet. No, chtělo by to něco fancy říznout. Balíčku. Dej mi nějakou vůničku. Teďka, jestli se jste říznout, tak jsem asi kopru. Může boknout všema, pak mu zabiju tohle, to je asi dobrý. Protože tady to bude časem nepříjemný.
Navíc se jít na další vehikl. Tady tam dokonce přidává životy, tyho, takže plán tady s tím taky úplně nefunguje, no. Asi pojedu sem. Dám tomu ještě jedno kolo a pak to asi vzdám. Jestli teďka něco líznu, že já mu to vlastně můžu zabít, co? To asi ještě má něco. Jo. No, jestli líznu vracečáka, tak jsem ještě ve hře. Druhý pokus. Prosím! To dělá 5-5. Už to rád sem a je tam dvobojen. To asi v pohodě. Blokne, blokne, přijde o potvoru. Já přijdu o 2-2 a budu muset doufat, že on si jistě nevyzná, jestli jistě něco dobrýho, no. Teď jsem asi měl točit do něj, co když má 5. Takhle jo. OK. To dopadlo nějak, když jsem čekal. Jako se vlastně na 5 máme 17 a jsme nějak even na boardu, takže možná jsme ještě ve hře, jo. Uvidíme, co si týpek lízne. Možná jsem měl zabít tu druhou bytost, protože tady to má vigilance a tam to měla 4 toughness. Nevím, co je důležitější. Asi ta vigilance byla lepší, my jsme na tím ještě úplně přemýšlet. Navíc tohle dodává něčeho ve hře, no. Mohl bych ještě udělat 2 tokeny, ale... Tady mám za 4, budu mít 1, lízne se potvoru. Až tak dobrý to není, když udělám 2 tokeny a moc lízne potvoru, tak to taky moc dobrý není, no prostě. Budu doufat, že tady to bude stačit. Samozřejmě obojím nepojedu, protože by to tady to bloknul zdarma, jak vidíte, stejně šel na jeden, takže... Tak to kámo, co si slízal, jestli nic nemá, tak je mrtvej. To se kvalifikuje jako nic neví, ty vole. Jako přijde mi, že to tam to soupeř někde dost odezdal. Úplně se mi to nezdalo, ty hople. Ale si hra jako dost patrný, že ten náš balíček je low power a měli bychom hrát ty silné karty. Takže jsem rád, že jsme si k tomu dopracovali. Ty, to je tam asi nervu oba, to je prostě brutální. Dám tam tohle. Tady katnu tohle. Možná nějaký ty mechaniky. Chce tam určitě předat nějaký bílý země. Tohle je sračka. Ten solitér prostě taky není nic moc. Když jako ta karta je v pohodě. Mám deku 4 vehikly, to se mi úplně nepozdává. Chce mi katnout do sledných bytostí, takže tady to je možná dost horší. Tady to je artefakt, pro tohle můžu zakrovat, asi takhle to udělám. Zkusíme to takhle. Je trochu divný mít balíčku, 2 jedničku za manu a 2 six dropy a tak, ale přijde mi to nejlepší takhle asi. Škoda, že nemám nějaký ten spacák, že pak bych mohl hrát do Shrine Stewarda a tak no. Takže já vlastně mám ty dvě aury za 3, možná je to stejně dobrý hrát, když mě tak přemýšlím.
si myslel, že máme jenom jeden cíl, tak jsem na tím ani moc nepřemýšlel, ale mám vlastně dvakrát tady to, takže možná je to v pohodě to hrát. Asi to tam pošlu prostě. Ale to další drahá karta, no. Ale pořád možná lepší než ta dva jednička za mnou, těžko říct. Se trochu bojím toho, že potom budu mít sebe ruce se samýma drahýma kartama. Mohl bych ho jako zkusit nachytat tady s tím, ale když nezautočí, tak je to strašný. Asi dám prostě tohle. Tohle ještě teďka není nějak moc scary. Samozřejmě, kdybych věděl, že zautočí, tak si to asi nechám, protože časem to stejně budu chtít zabít. Ale není to až tak důležité to teďka udělat a je tam prostě riziko toho, že nezautočí a já nepoužiju svoji manu. A to se mi nechce úplně udělat. Si říkáte, proč by nezautočil, no... Můžu hrát prostě kolem tady toho, no. Narvu tam tohle a asi nebudu útočit, abych tady to měl do bloku. Tak co kámo, co máš? To můžu teďka tím zabít, takže jako útočit určitě bude. Otázka je, jestli na to je nejlepší, prosím narvat tady to, no. Ještě to je jako dobrá karta, to asi není špatný zabít a tady to asi moc jako lepší, později nebude. Navíc mi může nějak vysvačit tady. A jedna za dvěma nezabíjí artefakt nebo něco, asi lepší použít tady to, bych řekl. Navíc tohle dost možná budu chtít třeba narvat i na tu lítačku. A nebudu to chtít mít tady, ještě úplně nevím, takže mi to dá prostě víc možností do budoucna. Hrál jsem mimochodem špatnou zemi, protože teďka když si jsou ten fight drop, co stojí 4 bílý, tak to nemůžu zahrát. Teďka nemám žádnou potvoru v hrobě, ale jako může se teoreticky stát, že mi něco zabije a z toho významu nebudu to moc zahrát, ale tak jako... Whatever. Si chce jako prolíznat ruku. S tím jsem asi v pohodě, no. To znamená, že ta obětuje a zahodí ruku. To zní jako pohodový díl pro mě. To bylo fakt, že jo? To ještě mohl zahrát ten blesk předtím, než to prolíznul. To moc jako nedává smysl to, co udělal. Ale nestěžuju si. To se teďka úplně nechci narvat do nějakého blesku, to. Mohu to prostě dát sem. Je to jako o 3 damage navíc, no, když to čampne, tak je to taky v pohodě. Ale na nějakou lítačku nebo tak se mi to moc rád nechci, když může mít blesk za manu nebo za dvě. Asi to prostě narvu sem. Těch zabíjení vehiklů tam až tolik není a prostě... Je to vlastně 4 damage, protože jsem další token. Nechci se mi myslet úplně 4 damage, no. Doufám, že tam není nějaká karta, na kterou zapomínám to. Zase jsem zahrál špatnou zemi, já jsem fakt dement. Já jsem na tím nepřemýšlel, prostě jsem jí dal do hry to. Měl tu zabíječku. Další možnost samozřejmě byla to nezahrát vůbec, ale to lepší je jako takový trochu divný. Mám deku dva outy, takže rozhodně dobrý draw tam jsou.
Ten by byl teďka úplně brutální, dal by plus 3 plus 3, tady setup no by mi dobrý draw, příští okola, 3 tokeny. Jak vidíte, jako to, ono to vypadá, že takový, no, nějaký random, nějaká random drahá karta, ale pak vždycky v těch hrách je to úplně insane, takže je fakt chyba to nehrát. No to asi poměním, no. Aby si dal soupeř Ancestral, to by se mi úplně nelíbilo. Tak samozřejmě riziko, že mi tohle zabije, nebudu moc útočit, ale si myslím v pohodě. Tentokrát už teda to úplně zahraju, tak jsem se poučil. Další vítězství. A byl tam trochu kat, jsem se došel na záchod, takže se omlouvám. Jdem na ně. Máme one drop into tohle, bohužel jsme na draw, takže to spíš nevíde, ale samozřejmě keepu. Tohle mi dává takový, jako že se cítím se pohodlnější, vím, že dřív nebo později to zahraju a život bude fajn. Pojď nic, yes. Ještě pořád můžeme minus 2, minus 2, no. S tím se nedá nic dělat. Musel jsem to zkusit samozřejmě, takže... Ničeho nelituju. Další země už by nebyla úplně dobrá. Samozřejmě se musí dát bacha na to, abych dával do hry pláně, protože si můžu vlíznout ten fire drop. Mimo, když jsem na to zapomněl, tak já teď jsem zapomínat nebudu. Se normálně člověk nestává, že takhle ty věci zapomínám, ale jak se snažím u toho mluvit, tak prostě se nesoustředím až tak, jak bych měl. A tady to je. No a když nám to nezabije, tak si to můžeme vrátit, to by bylo fajn. Otázka, jestli to vůbec chcem udělat, protože to znamená, že nebudu moc zahrát ten o další kolo. Teoreticky jo, pokud tady to znova ho hitne. Navíc může mít nějaký kantrování, no. Jsem já se nechce úplně zahrát do kantrovačky. Ona si musí něco udělat a tady to řešit. A prostě jak se zatapuje, tak mu tím dám. Vypadá to, že to má asi. Můžu si dát tady tokínky a útočit za dva, on tady to vymění. To je asi v pohodě. Chci mi něco nastavit, co mu dává damage, to jo. Teďka už tam asi něco budu muset narvat, když mám tři brutální karty. No, nejdřív zautočíme, pak asi zahrajeme prostě out, no. Trochu napřed, že vím, že to má, a z této to zahraju, ale prostě mám další dvě karty, které chci rezolvnout, tak mi to přijde lepší, než tady čekat prostě. A nebo nic nemá, to je taky v pohodě. Má vlastní out. Já se využiju příležitosti zahrát tohle. Já můžu vrátit tohle dokonce, jo? To je asi dost dobrý. Takže... Dám to sem, tady dám counter, tady dám counter, tady dám dva countery. A jdem. Dostane za 11, ruku mám docela brutální, takže to se mnou vypadá nadějně. To jsem si asi neměl hrát, protože mi může dát za hoď dvě, ale myslím si, že to asi není úplně něco, co se stane. Takže je to jedno. OK. No pokud
pokud nic nemá, tak jo. To bylo easy. Jak vidíte, tak tady ta verze to balíčka mnohem silnější než ta předchozí, takže jsem rád, že jsem byl schopný ukázat do boje. Ono na tom papíře tam to vypadalo líp, že jo, mělo to prostě lepší křivku, vypadalo to, že to prostě bude tak nějak líp felit, ale prostě ten power level těch karet je někde úplně jinde. Začíná mi docela hlad, jo, už si těším, až to dohraju, abych se mohl najíst. Ne, že by mě nebavilo vyhrávat, ale hlad je nepříjemná věc. Superová ruka, možná ho i osvrčíme tady tím třetím kole, to by bylo fajn. A nebo si vyznat ten vehikl za 3 many, to by bylo taky fajn. Taky není špatný. Možná ho prostě tady jenom jako naklepu, no. Ale to asi později, že bude dobrý někdy, tak si to asi spíš nechám. Než mu prostě dát 3 damage a líznout si. Co zajímavá karta tady, to nevidíte úplně často, ale jsou tam nějaký karty, které mají to dobrý. Například ten červený za 5 mám 3-6, co vrátí artefakt do hry, a tak si mi to dost dobrý, děláte si 4-7, můžete si vrátit nějaké artefakty, na který pak máte many ho rovnou použít. Díky tomu, že jste si to blinkli jenom za 2 many a tak, jsou tam nějaký vraceči. Můžete mu ambushnout potvoru v útoku a tak. Je to karta, která se dá hrát. Jako jestli chci, tak mu teďka můžu dát tady tím, no, ale přijde mi možná lepší spíš zahrát to Sentinela prostě. Stane mi jedna jednička ve hře, to stejně nebude nic dělat proti tady ty dva trojice. Asi smůla prostě. Je to pořád jedna za jedna, protože ten blok líznul, takže nic až tak strašného se nestalo. Tohle vypadá jako takový nenápadný komon, ale jako jede to za 4 prostě, je to 6-6 za 4 many, pokud k tomu máte správný balíček, takže určitě karta, kterou nepodceňovat. A teďka musím zahrát tohle, abych měl 3 crew. Tohle je trochu nebezpečí, jo, mám trochu strach, že tam soupeř třeba vyblá docela hodně. Tak co kámo, co máš? Co tam skrýváš? To je samozřejmě nepříjemný, ale ještě nic hrozného se nestalo. No to není tak, tak hrozný, dám si někam counter a bylo to 2-1. To moc nechápu, že to takhle udělal, proč prostě... Když vlastně mám musel něco obětovat. Chybí nám jedna bílá, tyjo, to by bylo fajn, a teďka ani nemám dostatek, abych něco krouval. Můžu mu něco vrátit. Možná je dobrý vrátit tady to, mám mu to chvíle trvat, než to znovu bude moc útočit. A je to dražší karta, takže když si líznu zemi, tak třeba můžu udělat tady ty dvě, asi je to lepší takhle. Pořád mám ve hře 7-7, takže pokud se mi nestane něco úplně, a mám pořád 16 životů, takže pokud se mi nestane něco úplně hroznýho, tak bych měl být v pohodě, ale určitě je to hra, kterou můžu jako prohrát, no. Vidíme, co se bude dít. OK, to utočí je za 2 kola. Za 3 vlastně, takže to je v pohodě. To, že lootujeme, až to tak nevadí. Není to úplně hra, která by o tom byla.
To je nepříjemný. Pojď, paníčku. Nebo nějakou levnou bytost. To je taky nepříjemný. No může tady neekvipovat. Já teoreticky vlastně si můžu pumpnout tady to a dát mu za 7. To asi udělám. Znamená to, že pak nemusí neekvipovat, aby se to prolíznul, no. Ale... dám mu za 7 a líznu si. Takže se dostanu blíž tady k tomu, to mi přijde asi OK. To nebylo vůbec špatný. No vlastně můžeme dát za 6 a za 6, co? Pokud si lízne nějakého blokera. Třeba to čampne, kdo ví? Tak s tím jsem dost spokojený, protože mám tady out a brutální raro a jenom jsem se bál toho, že umřu. Teďka mám ještě kolo navíc, budu mít 8, tady to se vrátí, budu mít 4. Jako snad si jim zabít do té doby. To je v pohodě. Teďka už se cítím docela komfortně. To taky nebylo špatný. Začnu tímhle. Všechny tady ty karty jsou dost v pohodě. Když to udělám takhle, tak můžu příští kolo zahrát tohle a pak další kolo tohle tady s tím. Vyslám si tohle stejně jak zahrát tohle v podstatě, takže to nedává úplně smysl. Takhle je to asi nejlepší. Doufám, že tam není něco, by mě zabíjelo. Je tam plus 3 plus 1, to mě nezabíjí. Všechno ostatní by mělo být v cajku. Já se ještě můžu vrátit vraceče nebo tapovače. Yes. Nice. Okay. 5-2, když ještě jednou vyhrajem, tak obstojný výsledek, když prohrajem, tak nic extra. Je možný, že jsem tam někdy udělal chybu, jak jsem vzal tu 2-1 za 2 manevři, stejně jako nehrajem, přestože máme málo levnej karet. Možná v tom boosteru bylo něco lepšího, nějaká třeba země, nebo ten artefakt za 3 many, co dává manu, nebo něco, co jsem měl přesto vzít. Ale prostě jsem to nějak špatně vyhodnotil. Prostě nepamatuju, co v tom boosteru bylo, takže si nejsem jistý, ale myslím si, že jsem ji bral jako relativně vysoko a samozřejmě nakonec nehraju, takže tam se možná stala nějaká chybka. Ale myslím si, že ten balíček je fakt dobrý, takže jsem relativně spokojený. Máme one drop into tohle, takže začátek je dobrý, celkově ta ruka je dost brutální, takže rozhodně jsem spokojený. OK, vypadá to, že ho hitnem. Mít ve druhém kole nastavit 3-2 a mít 2 manu navíc je fakt silný. Já to tady vždycky můžu zahrát do Disruptora, ale díky tomu tapování se možná zautočím ještě jednou nebo něco. Přijedme, já se lepší to nechat na ruce. Uvidíme, co se stane. OK. No. Já můžu něco tapnout a pak si to posílit. To mi přijde asi docela dobrý. Tapnu tohle, radši budu, když stípne tamto. To asi nechám do sebe, dám si prostě půjčku navíc. A dám mu za 5. To mi přijde dost v pohodě. Je to 5-4, takže mi to nemůže zabít konem. Teoreticky mi může dát tady fightění a pak mi to zabít, což by bylo trochu nepříjemný, ale tak
co se dá dělat, dám si tady kůčko a pak si to můžu vrátit příští kolo. Takže asi overall nejlepší play bych řekl. Přidám si nějaký život, to mě až tolik netrápí. Tak, co teď? Asi tam narvou prostě tohle, ne? Alternativně můžu udělat tady tohle. A pokud dostanu klučko, tak, tak pak můžu zahrát tohle. To je srdce dobrý bude, tady on to může vlastně zabít, co? Vzhledem tomu, že to může stejně zabít, tak já dnes to zahrát před útokem do píči. Taky může dát mít to, co dává 4 damage, to určitě tak přemýšlím. No zase mě asi úplně útočit nechce, to. Ale když mi to zabije, tak můžu zahrát tohle. Což nevím, jak je dobrý. Až to tak se mi to nepozdává. Prostě to zahrou, takhle nedokážu úplně vysvětlit, takhle mi to přijde nejlepší. Ok, s tím jsem v pohodě. Prostě on by mi tady zabil potvoru s enchantmentem, pak bych si ji vrátil a udělal bych si další velkou potvoru a to mi přijde lepší si tu jednu velkou nechat a použít tady to, abych si udělal další velkou. Teďka už to asi jako zahraju, ne? Můžu dát tady tři bytosti místo toho. Ale pak mi může vyskočit nějaký ten D4 tady do tohohle. Ještě když zahraju prostě tohle. Něco tapnu, můžu si na to dát kantříky. To je asi lepší takhle. Možná to zdá prostě. OK, takže určitě tak chci mít aspoň jeden. A co si tam dám ještě jeden, protože pak budou se to může nějak jako blokovat a jsem si dal dva, abych měl prostě velkou lítačku. Navíc potřebuji vlastně kru 3, takže to chci určitě tam. Teda vlastně stačí kru 2, ale... Jo, tohle to chci jako... Tohle mu tapnu. A jedeme. Co tam schovává ten týpek? Možná má prostě to D4 a vyměníme dva za jedna. Kvůli, jako to by vlastně ani nebylo jako až tak dobrý pro mě. Je možný, že si nedat na tady ty okánty prostě víc, aby kolem toho hrál. Pořád bych byl extrémně vítězní pozici, ale bylo to asi lepší. To už máme asi jedno teďka. Navíc tady tu lítačku bych se mohl vrátit tím double strikem, takže ty country na tom nejsou ještě dobrý. Takže to bylo lepší dát ty country tam, no, ale tak to se nedá nic dělat. Poslední hra. I když prohraju, tak asi to nebylo úplně až tak špatný showing, ale bylo by samozřejmě nice, když dávám první český video, si dát 7 výher. Jsem se začátku myslel, že ty dluhy jsou hrozně špatný. Vůbec jsem si nějak nevyhrával, pak jsem se tak nějak trochu naučil a jak to brát a přijde mi to docela dobrý. Ta 3-4 za 3 je strašně brutální. Vůbec se mi přijde, že bílá je taková dost jako tricky barva, že když nemáte správný ty karty v tom balíčku, tak je to hrozně antiprodukt. Máte to tam prostě nějaký jako random 2 trojky, 2 jedničky, co nic moc nedělají a prostě dostáváte bídu úplně od čehokoliv, že to není úplně jednoduchý nabrat a postavit správně, no, tu bílu. Nebo mi to tak aspoň přijde, já to tak mám.
Ty vole, no to je docela brutální, to je to. Buď to můžu zabít, anebo double blocknout. Nemám žádný crew a tak, tak mi možná přijde, že lepší mít na ruce to zabíjení proti blueback ninjutsu, než tady to. Ty na jedničky nic extra moc dělat nebudou a zvětšovat si potvoru proti balíčku, který může mít vracení nebo zabíjení. Nějak extra moc nechci, takže mi to přijde lepší takhle asi. No asi to vidím stejně jako minulý kolo, no. Otázka, jestli se nechci nechat toho topovače na ruce. Do budoucna. Když mu to vrátím, on asi znova zahraje tu 1-4, pak můžu prostě čímho zabít mu to a budu mít to 1-1 na stole. Pak můžu dát nějakého blokera a možná neprotlačím kvůli tomu, ale ta lítečka mezi tím bude hrát taky damage. Asi ji prostě zahraju. Ale nejsem si jistý, že je to správně. Jakoby přijde mi, že ten důvod, proč bych si ji nechal na ruce, ten, že bych dal víc damage, k tomu, že bych pak někdy něco tapnul a protlačil, ale to, že ji mám ve hře, znamená, že to dává taky damage a potenciálně mi to může někdy vysvačit tím, že to nezahraju. To nebylo špatný draw. Chci si posílím tu lítečku. Takže mi může dát ninjutsu, si úplně nebojím, prostě by si tady skipnul celý kolo. Byl by to takový time warp pro mě, vlastně by jenom mi dal za nějaký damage, nedával to moc smysl, takže toho se úplně nebojím. OK. Jsem chtěl říct, že budu točit všim a pak dám tady to, ale já si spíš zahraju tady tohle většinou, takže tady jdu prostě takhle. Přitlačím velký prase. Je to lepší, protože když si znám artefakt, tak samozřejmě tohle je brutální, navíc když si znám nějakou jinou levnou kartu, tak můžu zahrát dva spely za kolo, tak je lepší prostě zahrát tu druhou kartu. To je příjemný. Navíc můžu zahrát nějakou potvoru, kterou zabiju radši, no. Řád možná lepší zabít tu lítačku, protože mám dvě lítačky ve hře, on si teda tady dá dva trojku. Trochu bojím toho, že když zabiju tohle, tak mu pak dá nějakou jinou potvoru na zemi, přes kterou stejně nebudu moci jet tady tím a pak prostě nebudu moci otočit o 3-4, takže já se lepší prostě zabít tohle a pak aspoň může otočit o 3-4. To se mi pak zahraju, protože může dostat beatlem, mám deku 2 six dropy, tak je lepší ji mít na stole. Teďka kdybych prosím kdekoliv měl ty dva six dropy a měl tam nějaký random 2 jedničky, tak se cítím jako, že prohrávám, ale tím, že mám prostě silný deck, tak si myslím, že jsem docela v pohodě. Tohle je dost nepříjemný. To znamená, že tím asi nebudu moc útočit, protože bych se tady mohl dát ninjutsu. Vidíme, co si význam. Tohle je taky dost nepříjemný, to znamená, že možná musím útočit, protože si dám líže karty, takže... To je, jestli se líže tady nebo tady, To bylo dost brutální draw. Tady to hlavně trvá 3 kola, než se může blokovat, takže možná ho budem schopný nějak vylekošit. A
Záleží, co má týpek, no, ale tady to Brown nebyl úplně nejhorší, co budeme povídat. Tak co kámo, to tam skrýváš? No, určitě to budu blokovat. Nechci, aby dal nějaký random ninjutsu. Navíc tady ty potvory stejně nic nedělají, když mi tohle umře, tak si dám někam counter. Celkově mi přijde, že to dává dost smysl to bloknout. Moc ten útok z jeho strany nechápu. Prostě utočím. Já už si to za mě můžu nechat. Myslím si, že být to není úplně play, pro kterou by se rozhodl vzhledem tomu, kolik má karet. Navíc, když mi to zahodí, tak je ta sedmá země není důležitá. Kdyby to byla plan, tak bych ji asi zahrál, ale ostrov je v pohodě. Och, to jsem nechtěl úplně vidět. To znamená, že jsem v pěkně v háji. Musím si říct na něco teďka fakt dobrý, a jinak jsem prdeli. Si to můžu rovnou smotat asi. OK, prohráli jsme. A pokud se, díky, že jste dokoukali až sem, pokud jste se sem dokoukali, kdybyste se sem nedokoukali, tak to asi neslyšíte. No každopádně, každopádně, pokud se vám video líbilo, jak už jsem říkal na začátku, vykupuju všechny karty, tak určitě dejte vědět, jestli něco máte, chci fakt v podstatě skoro cokoliv. Jako samozřejmě nějaký 3-3 kentaury za 3, těch už mám dost, ty úplně nechci, ale jakoby cokoliv, co je nějakým způsobem hratelný. Jo, klidně, já nevím, 2-2 lítečka za 3, co zlevňuje enchanty, jo, nemusí to být hratelný na nějakém formátu, ale že to prostě není úplně jako nějaká vanila, random potvora, cokoliv, co je hratelný, jakýkoliv sbírky, rare, cokoliv chci. A nebo pokud scháníte karty vy sami, tak určitě pomůže, když si uděláte objednávku na mém Card Market účtu, link je tady v description toho videa. A příště, mějte se, čau.